Ve Valašském Meziříčí dochází ke změnám městské hromadné dopravy. Folklorní soubor Jasenka vzpomínal na Zdeňka Kašpara. Hokejisté Rožnova dostali gól v první minutě zápasu. Hezký den, je tady zpravodajství z Valašska, pojďte se dívat. Ve Valašském Meziříčí od 9. prosince vstupují v platnost nové jízdní řády městské hromadné dopravy. Přinášejí mnoho změn, mění se trasy dvou linek. Nově bude zřízena linka zajíždějící ke sportovnímu areálu Kouty. Od neděle 9. prosince si obyvatelé Valašského Meziříčí musí dát bedlivý pozor na to, kam chtějí jet městskou hromadnou dopravou. Výrazně se změnily trasy dvou linek. Jedná se o linku číslo 1, Poličná Krhová, a linka číslo 3, která bude jezdit z Byniny do Podlesí. Linka číslo 1 jede po trase Krhová Poličná s prozatímní platností do 31. března, a to z důvodu osamostatnění obou místních částí. Optimalizaci linkového spojení uvítají především občané Podlesí a Byniny, kterým nový jízdní řád umožní přímou dopravu k nemocnici. Dochází také k vytvoření zcela nového spoje. Přibude linka číslo 9, takzvaná sportoviště, kde budou mohou cestující využít linku, která bude zastavovat u zastávky u kasárnách, a je to především z důvodu přesunutí odboru sociálních věcí. Kromě pevně stanovených spojů zůstávají v platnosti rovněž podmínky pro využití radiobusu, dopravy na vyžádání. Radiobus od měsíce května do konce září využilo cirka 7,5 tisíce cestujících, což si myslíme, že je relativně vysoký počet. Co se ale nezmění, je cena jízdenek a možnost bezplatné dopravy pro držitele Jánského plakety. Nové jízdní řády budou k dispozici na webových stránkách města Valašského Meziříčí. Pokud vás ještě do konce roku čeká nějaké vyřizování na Rožnovském městském úřadě, měli byste si raději pospíšit. Na období mezi svátky bude totiž jeho provoz přerušen. Vydávat se zde budou pouze voličské průkazy. Otevřené dveře naopak najdou lidé v informačním centru, a to i na Silvestra. Pátek 20. prosince, to je datum, kdy bude městský úřad v Rožnově pod Radhoštěm naposledy v tomto roce v běžném provozu. Městský úřad v Rožnově pod Radhoštěm bude uzavřen v období mezi vánočními svátky, to znamená ve čtvrtek a v pátek 27. a 28. prosince, a také na Silvestra 31.12.2012. Pro občany města to znamená, že pokud chtějí své záležitosti vyřídit, tak samozřejmě v úřední dny, to znamená týden před vánočními svátky v pondělí a ve středu. Přerušení provozu se týká všech odborů a budov úřadu. Otevřená zůstane pouze tato kancelář číslo 104 v hlavní budově na Masarykově náměstí. A to z důvodu vydávání voličských průkazů pro případnou prezidentskou volbu v lednu 2013. Zcela jinak tomu bude v případě informačního centra. To bude mít zavřeno pouze na Štědrý den, v první a druhý svátek vánoční a také na Nový rok. Mezitím, to znamená v období mezi vánočními svátky, ale také na Silvestra, bude standardní otevírací doba, kterou trošku zkrátíme právě 31. prosince 2012, ale jinak máme standardní normální provozní dobu, to proto, že očekáváme nájezd turistů, kteří chtějí strávit u nás na Valašsku vánoční svátky, případně oslavit příchod nového roku. Informace o provozu městského úřadu v době Vánoc najdete také na webových stránkách města. Desáté výročí úmrtí zakladatele folklorního souboru Jasenka Zdeňka Kašpara si připomínali jeho členové v malém sále Vsetínského domu kultury. A jak jinak se na tuto folklorní osobnost mohlo vzpomínat než společným posezením u cymbálu? Zvláštními hosty večera byly i vnučky Zdeňka Kašpara. Na minulý pátek byla ve Vsetínském domě kultury naplánována vzpomínka na zakladatele folklorního souboru Jasenka Zdeňka Kašpara. Od jehož úmrtí v roce 2002 uběhlo už 10 let. Řekli jsme si, že vytáhneme na světlo věci, které rádi hrajeme, některé méně známé kousky, a když se vzpomíná na Zdenka, tak je vždycky dobré ho prášit s bojnickou svitu, která se až tak často nehrává. Večer se ale hrály i jiné tradiční pásma, pod kterými se podepsal Zdeněk Kašpar, jako například Atož Jaků nebo méně známá Hanácká z Jasenky. Zazpomínat a zaspívat si přišli i hosté. Tentokrát jsme se rozhodli, že to zůstane jenom tak v rámci muziky, nicméně udělali jsme výjimku, dva hosty jsme pozvali, byla to Klára Císaríková a Hanka Fusková, což jsou vnučky Zdeňka Kašpara. Ty si spolu zaspívali svou oblíbenou, a to je ta Mamněnka.
V archivu Jasenky díky Zdeňku Kašparovi zůstalo více jak 4000 záznamů písniček, návrhů scénářů k lidovým zvykům, nápaditých aranžma a hudebních úprav. Moc rádi je hrajeme, vlastně je to veškerý náš náplň našeho repertoáru. Z toho archivu tam je přes 650 úprav, takže je pořád z čeho vybírat, je pořád z čeho čerpat a pořád se objevovat. Zdeněk Kašpar stál u zrodu Jasenky od samého počátku v roce 1944 a soubor vedl úctyhodných 58 let. Prababička v kuchyni. Právě tak se jmenuje výstava, která je od neděle k vidění na Vsetínském zámku. Pro všechny obdivovatele historie vaření jsou tu k vidění kuchyně, nádobí a pomůcky, které si možná někteří dříve narození ještě pamatují ze svého dětství. Z Valašského Meziříčí se do Vsetína přestěhovala veleúspěšná výstava s názvem Prababička v kuchyni. V prostorách Vsetínského zámku si tak návštěvníci mohou prohlédnout historii toho, na čem se v minulém století vařilo. Jedná se o kuchyně z 20. až 50. rokov 20. storočia. Výstavu vlastně pozběrala a dala dohromady magistra Jiřina Fabianová. Je to tu krásně chronologicky vidět tři druhy kuchyně 20. rokov, 30., 40. a 50. Zajímavostí výstavy je například tento dřevěný kredenc z roku 1917 nebo tato sbírka hrníčků z výjevy z prodané nevěsty. Mezi unikáty se ale dá bez problémů počítat jakýkoliv exponát. Na kuchyních ze 30. a 50. let je dobře vidět technický pokrok. Právě tam je vidět, jak se mení jednak aj ten nábytok, ale hlavně jednotlivé elektrospotřebiče alebo spotřebiče všeobecně používané v domácnosti. Jedná sa hlavne o kamná, ktoré sa menili. Kuchyňa sa stáva taká belšia, čistejšia. Začína fungovať elektrina, plyn. Všechny exponáty na výstavu zbírali pracovníci Muzea regionu Valašsko přibližně 5 let. K vidění je zde téměř tisícovka exponátů. Ty dokumentují i to, že domácí vaření nebylo, i když s technickými pomůckami, vůbec lehké, a to doslova. Mne sa určite páči ten kuchyňský robot z roku 1955. Už len to, že koľko váží, tak je to veľmi zaujímavé a tam je krásne vidieť, jak sa nám to zmenilo v súčasnosti. Výstava Prababička v kuchyni bude na Vsetínském zámku k vidění až do 12. května příštího roku. Na další výstavu se teď vypravíme do Frenštátu pod Radhoštěm. Všem holčičkám, které si rády hrají s panenkami, ale nejen jim, je určena nová expozice ve výstavní síni Albína Poláška. Simona Mecerodová a Kateřina Citová tady představují část své obsáhlé sbírky panenek. Nevěnují se ale sběratelství jako takovému. Jejich vášní je vlastnoruční výroba háčkovaných šatiček. Jako ve snu si asi musí připadat všechny malé slečny na výstavě, kterou v první prosincové pondělí otevřel Frenštátský dům kultury. Panenky v ručně háčkovaných šatech ale potěší i ty, kteří dětským hrám už odrostly. Autorky by prostřednictvím těchto panenek této výstavy rády návštěvníkům přiblížily, jak se vyvíjela moda od antiky až po současnost a jak se v daném období například žilo. Je tady například ukázka kostýmu z filmu Tři mušketýři, máme tady Betlém, Robinsona Crusoe a také rodinu Wolfganga Amadea Mozarta. Informace a poučení mohou návštěvníci výstavy čerpat z jednotlivých modelů a také z připojených doprovodných textů. Největší část expozice, kterou tvoří dohromady asi 30 figur, je věnována dobovému tržišti, ve kterém můžete vidět jak zabíjačku, tak dobové stánky, tržnici a jsou tam například jeptišky, různí řezbáři a i šlechta, která se prochází, zvířectvo. Všechny háčkované modely jsou dílem dvou žen, Simony Mecerodové a Kateřiny Citové. Inspiraci nacházejí v knihách, historických filmech nebo na internetu. Jejich sbírka je pravděpodobně největší svého druhu v celé republice. Takový malinký bonus, který nám autorky přivezly, jsou i Reborn miminka. Myslím si, že teda určitě zajímavé, každý si z téhle výstavy odnese to své. Částečně prodejní výstavu panenek, kterou pro veřejnost připravilo kulturní středisko spolu s knihovnou, můžete ve výstavní síni Albína Poláška navštívit do 21. prosince. První tým hokejistů Rožnova prohrál doma s Kopřivnicí a v tabulce krajské ligy je poslední. Svou bilanci asi těžko vylepší v příštím kole, kdy hostí lídra soutěže Orlovou.
A tým hokejistů Rožnova v bílých dresech hrál v 10. kole krajské ligy s Kopřivnicí. Hosté hned v první minutě ukázali, proč patří k nejlepším celkům soutěže. Ze zápasu uběhlo jen 35 vteřin, když Bílek překonal brankáře Dohnálka a otevřel skóre utkání. Rožnov chtěl odpovědět co nejrychleji, jenže důrazná kopřivnická obrana jej k brance nepustila a střely od modré likvidoval spolehlivě gólman Unzeitig. Po ráně ručky vznikl před ním dokonce menší závar, ale puk za jeho záda nikdo nedostal. Naopak na druhé straně Kunčický v 9. minutě přidržel pronikajícího útočníka hostů a Kopřivnice hrála přesilovku. Stačilo jí pouhých 17 vteřin, aby početní převahu proměnila ve druhý gól. Nahození Bílka od mantinelu propasíroval do rožnovské sítě Štěpjak. Hosté měli dál více ze hry, ale Dohnálek až do konce této první třetiny dokázal útokům hostů vzdorovat. V jejím závěru se do sebe pustili Kunčický se Starmanem a před cestou do Šatenci na chvíli odpočinuli na trestných lavicích. Také ve zbývajících dvou třetinách měla Kopřivnice navrch a rožnovské Bčko jí nakonec podlehlo 3-7. V tabulce je poslední a v příštím kole ho navíc čeká vedoucí tým krajské ligy. V sobotu 8. prosince hostí Orlovou. Starší žáci Dukly Praha vyhráli letošní už 15. ročník Dobijáš Cupu, turnaje pořádaného házenkáři Rožnova. Domácí tým obsadil 5. příčku. Dobijáš Cup, mezinárodní turnaj starších žáků v házené, se hrál v Rožnově pod Radhoštěm. Jeho už 12. ročníku se zúčastnilo 13 týmů z České a Slovenské republiky. V tomto prvním utkání se představil pozdější finalista turnaje Tatran Prešov v bílých dresech a další slovenský celek Kúpele Bojnice. Prešov si v prvním poločase vytvořil dostatečný náskok. Na začátku této druhé půle vedl 15-8 a nakonec vyhrál 22-14. Žáci pořádající Rožnova v modrém skončili ve své skupině druzí a v tomto semifinálovém zápase narazili na silné Ačko Dukly Praha. V utkání dominovali obrany, takže zpočátku mnoho gólů nepadlo. Hodně toho navíc pochytali oba brankáři, Štěpanič z Dukly i domácí Kulišťák. V úvodu se spíše dařilo rožnovským starším žákům. Také díky brankám Grochola vedli už 4-0, když teprve hosté dali svůj první gól. Poločas Rožnov vyhrál 4-2, ale po změně stran Dukla skóre otočila a domácí nakonec Pražanům podlehli o 2 branky 8-10. Dukla 1 se pak stala vítězem letošního Dobijáš Cupu starších žáků. Ve finále porazila Tatran Prešov 19-16. Pořádající Rožnov obsadil 5. místo, když v boji o umístění zdolal slovenskou modrou. Nevedlo se starším žákům sousedního Zubří, kteří nepostoupili mezi nejlepší a nakonec skončili až 9. Dobijáš Cup pokračuje o víkendu 7. až 9. prosince. Tentokrát turnaj najem mladších žáků. Tímto se s vámi pro dnešek loučíme. Mějte se hezky a na viděnou zase zítra.